šance ligy mezi domácím týmem HC ČES Motor České Budějovice a mužstvem HC AZ Havířov 2010. Přenosy vždy začínáme představením soupisek obou týmů a jako vždy jsou první na řadě hosté. Do branky Havířova by dnes měl zasáhnout s číslem 21 Ondřej Bláha, jako jednička záda by mu měl krýt s číslem 31 Jiří Matoušek. První obraná dvojce hostí s číslem 5 David Choroboček a číslo 6 Jakub Mataj. Druhá obrana Havířova číslo 14 Antonín Bořuta a číslo 59 Robin Staněk. Třetí obraná dvojce domácího celku 4 Alex Rašner a 29 Jakub Dudek. A jako sedmý obránce na soupisce Havířova figuruje s číslem 22 Jaroslav Mrověc. První útok Havířova v dnešním utkání číslo 27 Jakub Kotala, číslo 24 Filip Seman a 11, která patří Branislavu Rehušovi. Druhý útok hostujícího celku nastoupí ve složení 10 Jan Maruna, 13 Marek Haas a 41 Lukáš Bednář. Třetí útok Havířova, ten je složený takto, číslo 33 Tomáš Křeš, číslo 40 Radek Pořízek a číslo 42 Dominik Cihlář. No a poslední, čtvrtý útok Havířova, číslo 28 Ondřej Procházka, číslo 26 Radek Veselý a číslo 91 Dominik Pavlíček. Jako jednička za domácí motor by měl dnes do branky nastoupit s číslem 1 Jan Strmeň, záda by mu měl krýt s číslem 30 Petr Kváča. První obraná dvojce motoru ve složení 80 Zdeněk Kutlák, číslo 20 Mitchell Filmen. Druhá obrana domácí, číslo 12 Pavel Pícha, číslo 17 Žiga Pavlin, to jsou dva nejproduktivnější obránci Českých Budějovic, kteří tedy teď společně nastupují v jedné formaci. Třetí obrana a poslední obrané složení domácího celku, číslo 81 René Vydarený a číslo 5 Karel Plášil. První útok domácích, tak jako známe po většinu sezóny, nastoupí i dnes ve stejném složení, číslo 85 Martin Novák, číslo 67 David Gilbert a číslo 9 Lukáš Endal. Druhý útok domácích, číslo 8 Václav Karabáček, sedmička Cody Bradley a číslo 14 Jakub Babka. Třetí útok domácích, číslo 96 Martin Heřman, číslo 10 Roman Přikryl a číslo 93 Zdeněk Doležal. A poslední, čtvrtá útočná lajna motoru, číslo 56 Martin Beránek, číslo 24 Milan Dančišin a číslo 88 Jakub Doktor. A jako 13. útočník za motor dnes na soupisce figuruje Vincent Dan. Ještě nám zbývá představit rozhodčí, kteří budou dnes tedy soudit tento zápas. Hlavní rozhodčí Souček a Micka a na čarách Kolojce a Polony. Mé jméno je Matěj Vodička a budu vás provázet dnešním zápasem. Hráči domácího celku už se řadí před utkáním na modrou čáru. České Budějovice svůj poslední zápas před reprezentační pauzou prohráli, konkrétně na ledě Kladna, kterému podlehli 2-4, ale pokud dnes jeho Češi Havířov porazí v základní hrací době, získají plný tříbodový příděl, tak se bodově dotáhnou na druhý setín a to je jistě dobrá motivace k tomu zvládnout tento zápas. Nicméně motor to určitě nebude mít jednoduché už jenom z toho důvodu, že má proti sobě soupeře, který je v tabulce jen o dvě příčky za ním. A Havířovští totiž zažívají relativně povedenou sezónu, minimálně můžou být spokojení s tím zmiňovaným postavením v tabulce. Aktuálně jim patří šestá příčka, takže se vlastně drží ve hře o play-off. Mezi opory týmu patří brankář Ondřej Bláha, o kterém ještě dnes budeme určitě několikrát hovořit, protože se jedná o českobudějovického rodáka, odchovance motoru. No a nejproduktivnějším hráčem Havířova je momentálně Tomáš Křeš, který v 50 zápasech střel 15 gólů a na dalších 23 přihrál, což dohromady dělá 38 kanadských bodů. Co se týče produktivity domácího motoru, tam už nějakou delší dobu vládne útočník Martin Novák, který má po 38 zápasech na kontě 39 kanadských bodů. Po 48 zápasech, tedy 39 kanadských bodů za 13 gólů a 26 asistencí. Zdá se, že k tomu, aby utkání mohlo začít, je vše připraveno. Vypadá to, že za českobudějovický motor nastoupí jako první
ta třetí útočná lajna ve složení tedy Roman Přikryl, Zdeněk Doležal, Martin Heřman. Je to tak. Jako první se za České Budějovice na Buly staví Roman Přikryl a proti němu Filip Seman. Přikryl úspěšnější. Tkání začíná. Karel Plášil posílá kotouč na Martina Heřmana. Pokus o první rychlý výpad motoru, ale nevyšel. Tomáš Hřeš, hodně tvrdě atakovaný. Karel Plášil vyhazuje kotouč do rohu kluziště. Tam si ho ale jako první přebrali Havířovští a ty teď startují dopředu. Jakub Kotala. Havířovští už jsou v útočném pásmu. Tuhle střelu, ale domácí zblokovali, teď je kotouč ve středním pásmu a oba celky střídají. Co teď Jan Strmeň trošku zariskoval tu přihrávku na Mitchella Filmena, dobře to ale pro motor dopadlo, teď může zautočit Lukáš Endál, ještě Gilbert Endál, je to gól, nádherná akce! Na jímž konci byl Lukáš Endál, který po tom fantastickém výkonu při tom posledním domácím utkání motoru tady v Budvar aréně z Kadaní, Lukáš Endál skoroval dvakrát a to vždy těsně po začátku první respektive druhé třetiny a dnes tedy na tento svůj výkon fantastickým způsobem navazuje. Krásná akce. Domácí útočníci využili takového zaváhání Havířova. Zdá se mi, že tam byli Havířovští trošku pasivní. Takže perfektní zpráva pro svěřence Václava Prospala. A další šance pro motor. Tentokrát zkoušel Karabáček překvapit Pláhu. Ale Slezané zvládli, teď tam trochu zaváhal Zdeněk Kutlák ve svém obraném pásmu, takže se ke kotouči dostali hosté, nicméně Kutlák už je zpátky u puku. Filmen. Musí se rozehrávat, Karabáček ve středním pásmu. Tady si najíždí Jakub Babka, byl ale hodně tvrdě atakován probočkem. A Slezané startují dopředu. Cihlářovi se nepovedlo to zakončení. Tady je úplně volný Jakub Babka, který ale nemá komu přihrát. Teď si přihrávku převzal Žiga Pavlin, který se pokusil poslat střelu backendem, která šla ale mimo Bláhovu branku. Pavlin rozehrává, tam byl Lukáš Hendál trošku v klinči. Se domácím nepovedlo vyvést kotouč pryč z obrané třetiny. Havířovští stále drží útočné pásmo. Až teď to vypadá, že se domácí osvobodí. David Gilbert neviděl, že na něj ten puk míří ze vzduchu, takže ho nestihl ani zpracovat. Doktor přihrává, tam si ze střídečky pěkně pověl Martin Beránek. Ale znovu příležitost pro Havířov. Sražená střela, ještě pokus o dorážku. Nic z toho nedošlo až samotnému českobudějovickému brankáři, Strmeňovi. Havířovští to zkouší znovu. Tady je Roman Přikryl. Volil hodně riskantní přihrávku na Reného Vydareného, který tam byl tak trochu pod tlakem. Teď se ale domácí osvobozují. Trochu opět pasivní rozehrávka ze strany Havířova. Mitch Filmen vyhazuje až na Ondřeje Bláhu, který to už podrží v lapačce. Vidíme tedy vazování před jeho brankou. Tím prvním gólem dnešního utkání Lukáš Hendal dal jasně znovu najevo, že se to stále
dostává do formy, což určitě Českým Budějovicím přichází vhod, zejména ve vztahu k tomu, že se blíží ten tížený závěr sezóny, nejdůležitější část. A jedna z největších posil týmu před touto sezónou, Lukáš Endál, znovu nabírá kanadské body. Tohle nebude zakázané uvolnění, takže musí hrát. A teď to Slezané vyřešili dobře, nicméně Křeš už se potom k tomu puku nedostal. Ani tady se nakonec ke kotouči nedostal Jakub Babka, který se po puku marně natahoval. Tohle nakonec nebude faul. Vypadá to, že rozhodčí nechávají hru běžet dál, i když ten zákrok vypadal hodně přísně. Filmen se strmeňovou brankou. Tenhle backhand míří pouze do středního pásma. Nakonec je kotouč znovu Jana Strmeně, teď je u něj domácí obránce Pavel Pícha, který rozehrává až na Zdeňka Doležela. Hodně dlouhá přihrávka zpoza branky, ale domácí se dostanou k tomu puku, teď musel být Bláha pozorný. Znovu Strmeň, nakonec si to s tím zásahem rozmyslel. Nechal hru běžet dál, tady se rozjíždí Žiga Pavlin, který podporuje útok Pavlin, nakonec kombinace nevyšla, na druhé straně měl Zdeňka Doležela, který byl ale zabraný jedním z protihráčů, takže Pavlin nakonec vlastně ani nemohl přihrávat. Ale teď jsme mohli krásně vidět, jakým způsobem dokáže tento slovinský bek hodně nebezpečně zautočit. Dobrý forechecking teď předvádí David Gilbert, nakonec se ale motoru nepovedlo udržet ten kotouč točném pásmu, René Vydarený a jeho vyhození, které kryje Ondřej Bláha. A teď u puku střelec první branky Lukáš Endál. Po takovém složitějším souboji se nakonec ale kotouč stal na hole Havířovských. Roboček tam přihrával zpátky na Jakuba Mataje. Jakub Mataj teď má puk. Je vůbec jeden z velmi univerzálních hráčů, možná nejuniverzálnější v naší druhé nejvyšší domácí soutěži. Teď trochu závar před strmeňovou brankou. Domácí se tam dostali pod tlak. Teď už Jakub Doktor ve středním pásmu. Tady je Milan Dančišin. Probil se a dostal se ke střele. Bláha se připisuje další zákrok. Když se na ten útočný výpad Milana Dančišina ještě jednou podíváme, můžete vidět, že ačkoliv Milan Dančišin nepatří mezi hokejisty říkajíc nejvyšší, tak si dokáže udělat prostor, dokáže se probít, je velmi mršný, je velmi aktivní a prohlédneme si ten zatím dosud jediný gól, který jsme v tomhle utkání viděli, následoval po této akci. Na jímž konci byl Lukáš Endál. Tak zatímco v tom utkání s Kadaní Lukáš Endál, jestli se nepletu, střelil ten gól v první třetině nějakých 26 sekund po začátku první třetiny, ve druhé třetině to bylo zhruba 24 sekund po začátku třetiny, tak dnes tomu potřeboval toho času o něco více, asi 51 sekund, jestli se nepletu, tak pořád je to ale docela slibný začátek. Komerční pauza končí. Jakubu Babkovi z domácího motoru se nepovedlo zpět navazování. Doležal, zkusil, to byl Filmen, který zkoušel připravenost Ondřeje Bláhy. Karabáček. Stále Karabáček. Se tam mění s Kutlákem pozice. Kutlák bude střílet a je to gól! 2-0, Zdeněk Kutlák. Perfektní trefa, která zamířila do
levého ručku Bláhovi branky. Tak to je zatím velmi povedená třetina pro domácí celek a kapitán Zdeněk Kuplák, který byl dlouho mimo hru kvůli zranění, se opět dostává. Formy a střílí branku. No a Karabáčkova asistence byla opravdu vydřená, protože Karabáček si tam skvěle udělal prostor, pak si tam s Kuplákem vyměnili pozici a domácí kapitán měl přesnou mužku. Ale teď tam vidíme jedno z havířovských hráčů na ledě a to nevypadá moc dobře. Nevím přesně, kdo to je, tam předtím byl souboj, na kterém byl za domácí celek tuším Martin Heřman a havířovský doktor už teď přijíždí. Víme, že to nebude nic vážného. Se na ten souboj bohužel nemůžeme podívat. Ale měl by to být hráč z 45, David Hroboček, který se drží za obličej. Vypadá to, že tam inkasoval nějaký nepříjemný hit do obličeje, ale vypadá to, že Hroboček bude v pořádku. Dobrá zpráva. Kryl, nakonec si doležal, sjel ten puk, takže domácí vítězně. Do toho vazování následovala střela a teď domácí snaží udržet v útočném pásmu, to se jim nedaří. Tady je Pavlíček, krásný přechod přes modrou čáru a vynikající zákrok je na strmeně vyrážečkou. Poslal mimo branku tu střelu Chrobočka. To byl Pavlíček, pardon. Pálil na českobudějovického golmana. Tady je příležitost pro Zdeňka Doležala, jenomže ta střela byla sražená. Jan Strmeň si před chvílí připsal při této šanci Pavlíčka velmi důležitý zákrok. Byla skvělá práce, kterou předvedl českobudějovický golman. Vyrážečka v akci jak z učebnice. No a na ledě znovu první útočná formace domácího motoru. Střelec první branky Lukáš Endál, Martin Novák se tam tlačil za kotouči, bohužel marně, teď domácí musí spěchat do obraného pásma. Vydarený Endál. Sílá obloučkem do středního pásma, tady je Martin Novák, je tam i David Gilbert, velká šance, Gilbert přestřelil Bláhovu branku. Opět se mi zdálo, že byli hosté trošku pasivní. Další velká šance, ve které Martin Novák. Rozhodčí pískají faul a nebude to samostatný nájezd. Rozhodčí vylučují za sekání. A na trestnou lavici. Je Antonín Bořuta? Ne, Bořuta to není, je to Alex Rašner se čtyřkou. Který tam sekl Martina Nováka. Viděli jsme, že českobudějovický útočník, shodou okolností nejproduktivnější hráč motoru Martin Novák, se tam zatím potoučem trál opravdu velmi vehementně. Všichni si nakonec museli pomoci nedovoleným zákrokem. Takže první přesilovka pro motor dnešní utkání. Cody Bradley teď obdržel očárového rozhodčího varování. A to další vazování se domácí příliš nevyvedlo. Pícha už je za brankou strmeně a motor tedy musí začít odzadu. Pavel Pícha se probil až za modrou čáru Karabáček. Pícha znovu u kotouče, posílá puk na druhou stranu Bradleymu. Pícha. Bradley střílí, výborně Ondřej Bláha teď podržel svůj tým.
to pro něj vůbec nebyla jednoduchá práce, protože Bláha měl za prvé zakrytý výhled, za druhé ta střela možná ještě byla tečovaná. Že teď Bláha předvedl velmi jistý zákrok, potvrzuje, že je oporou Žovského celku. Tento českobudějovický odchovanec zná prostředí Budvar aréně velmi, velmi dobře. Pícha doležal v šanci, střílí další skvělá střela, výborný zákrok. Ondřeje Bláhy za brankou, Babka střílí. Tenhle kotouč končí v úpravné síti, ale docela povedená pasáž motoru. To uvidíme ještě jednou. Si nakonec sjel až před branku. A znovu osa Gilbert Novák Endál na ledě. Jako čtvrtý útočník na přesilovku teď s nimi nastupuje Martin Heřman. Jediný obránce Karel Plášil a Endál ze své oblíbené pozice. Kotouč je stále před brankou, teď je Endál za brankou Novák. Plášil bude střílet, ale trefil pouze jednoho z havířovských hráčů. To byl konkrétně Jakub Břeš, který tam inkasoval tu tvrdou ránu. Teď se sice Břeš dostal ke kotouči, ale hodně bolestivá teď pro něj byla cesta na střídačku, vzhledem k tomu, že inkasoval tu střelu Karla Plášila. Jakub Kotala v souboji se Strmeněm. Strmeň ten souboj prohrál, nakonec musel do branky udělat rybičku, teď českobudějovický brankář hodně zaváhal. Dopadlo to ale pro něj dobře a havířovští se osvobozují. Dokonce první přesilovky motoru zbývá už zhruba necelých 30 sekund. Plášil, rozehrává na Dančišina. Českobudějovičtí mladíci tedy dostávají od Václava Prospala důvěru na tuto přesilovku. Havířovským stačit, jim to uspořit nějaké cenné vteřiny. A hosté teď hrají v plném počtu. Rašner se může i hned z trestné lavice zapojit do hry. Dělá to dobře, byl tam souboj s Filmenem. Jakub Doktor si teď musí dávat pozor v prostoru před střídačkou. Ani Dančišin, který mu tam přijel na pomoc, nedokázal ten puk vybojovat. Tlak. Doktor. Roboček. Řeš, tady je Seman. Rehuš, ale jeho přihrávku Alex Rašner nedokázal zpracovat na modré čáře. Strmeň teď pozorný při tom nahození. Pícha posílá, respektive Pavlin posílá zadovku na Pavla Píchu. Martin Heřman může zaútočit spolu s Doležalem. Doležal. Stále Doležal zkusil překvapit proti hráče. Pavlíček může zkusit znovu zaútočit, ale výborně to teď udělal Pavel Pícha, který tam sice v tom souboji ještě inkasoval takovou tvrdou dohru od Pavlíčka. A se přesouvá před Jana Strmeně. My se můžeme podívat na to zaváhání českobudějovického brankáře, který si v té přesilovce sjížděl do rohu kuziště. Konec. Byl jeden z havířovských hráčů, který přidělal Václavu Prospalovi jistě vrásky na čele. Teď se ale znovu k souhodu ke kotouči dostal Václav Karabáček velmi vehementním způsobem. A další šance pro České Budějovice, Babka přihrává ještě před branku, Plášil. Babka s Karabáčkem působí dnes opravdu hodně nabuzeně. Vůbec na Lajna s Bradleym
předvádí pěkné výkony. Teď se ale Cody Bradley souboje s jedním z havířovských hráčů. Nakonec tenhle zárodek bitky končí konkrétně tím, že oba hráči odjeli na střídačku. Musel Váha znovu vyrážet, René Vydarený nakonec vybojoval kotouč po trochu diskutabilním zákroku. Je teď ale v rohu kluziště Gilbert, tam dobře zabráněný. A Ondřej Bláha raději přeruší hru. Si prohlédneme ještě jednou tu šanci Václava Karabáčka, který se vlastně z čista jasna dostal před Ondřeje Bláhu. Ale měl to těžké, byl tam v klinči. Měl za sebou bránícího havířovského hráče a to rozhodně nebylo nic jednoduchého. No, Václav Karabáček si nedávno prožil, řekněme, takové momenty slávy po utkání Motoru se Sláví v pražském Edenu na tamním zimním stadionu. Se Václav Novák pustil do pěstního souboje s ikonou slavistického celku hráčem Janem Novákem. No a ty nadávky, které následovaly z úst Václava Karabáčka směrem k rozhodčímu, který soudil ten tehdejší zápas pro Karabáčka, znamenaly distanc. Pár zápasů. Tento českobudějovický útočník je ale zpátky a jak jsme mohli před chvílí vidět, má velkou chuť po kole. Varování pro hráče. Motor se nakonec drží v útočném pásmu. Lukáš Dál. Dál volí přihrávku na Kupáka. Kupák střílí. Zražený kotouč. Ještě Filmen. Gilbert teď Filmena zastoupil na modré čáře a dobrý zákrok Ondřeje Bláhy. Neměl vůbec jednoduchou práci opět. Šanci můžeme ještě jednou prohlédnout. Jak Gilbert perfektně zastoupil svého krajana Jeffa Filmena na modré čáře. Samozřejmě, že i ta první útočná lajna Českých Budějovic dnes předvádí zatím sympatický výkon 6 minut a 27 vteřin. Dva dokonce první třetiny. Překrylovi se povedlo vyhrát vůli. Přihrával před brankou, tam ale nikdo nebyl. A dopředu startují havířovští. Kotala. Rehuš. Střela. Teď bylo pro Jana Strmeně trochu nebezpečné, protože přímo před ním byl jeden z havířovských útočníků. Teď ale dopředu startuje Zdeněk Doležal, ale nedokázal se probít. A teď hodně tvrdý atak na Romana Přikryla. Se naštěstí zvedá bez problémů. Heřman poslal nakonec ten kotouč Píchovi, který to moc nečekal. A trošku chyba v rozehrávce Motoru ve středním pásmu. Čišin s doktorem si teď moc nerozuměli. A srážka Vydareného s havířovských hráčů. Teď Vydarený posílá kotouč po mantinelu, ale Havířov se stále drží v útočném pásmu. Až teď ho vyváží slovenský bek. Vydarený nakonec kotouč poslal až za Ondřeje Bláhu, který teď musel nadskočit, aby se puku vyhnul. Doktor to udělal trochu nebezpečně a Křeš teď trochu zamotává hlavu v útočném pásmu. Vystřelil. A Jana Strmeně, teď je znovu u puku.
nejproduktivnější havířovský hráč. Ve středním pásmu Jakub Babka. Bradley si krásně obhodil svého protihráče, dostal se k zakončení. To byla velmi pěkná individuální akce Jordyho Bradleyho. Hrabáček ještě udrží útočné pásmo, ale Bradley už nikoliv. Ten už je ve střední třetině, Bláha se teď natahoval k tomu kotouči, který letěl vzduchem až za branku. Hrabáček v tom souboji přišel o hůl. Ale dál teď Hrabáček s Babkou zatápí havířovským v jejich obraném pásmu. Gilbert Filmen. Men volí takové lehké nahození směrem k Bláhovi brance. Teď už musí kanadský obránce do středního pásma. Kuklák už je v obrané třetině. Filmen, Kuklák. Přihrával Karabáčkovi, který už byl ale dlouho na ledě, takže ten jenom stečoval a zamířil na střídačku. Na ledě je teď kompletní první útočná formace domácích, ale teď se musí motor bránit. Martin Novák startuje dopředu. Přihrává nakonec dozadu Pavlinovi, který vyhodil ten kotouč, ještě Bláha. Teď měl havířovský brankář hodně štěstí, ještě je kotouč ve hře. Další velká příležitost pro domácí. První útočná formace teď byla hodně blízko gólu. Pícha teď vyslal hodně prudkou přihrávku na Lukáše Dála. Vyzval ho tak voleji, ale Endál ten kotouč netrefil a tady je Kotala ve velké šanci. Kotala střílí, ale přestřelil. Strmeňovu klec. Gilbert už je dlouho na ledě, takže potřebuje vystřídat. Plášil. Tehu už ho tam hodně nepříjemně atakuje. Nicméně v mezích pravidel. Další střela na Jana Strmeně, který raději přikryje kotouč. My si teď ještě jednou prohlédneme tu obrovskou šanci motoru, kterou domáci měli před chvílí. Tady startoval Martin Novák na pravé straně a podívejte se, kolik chybělo. To byla první šance velká. Pak ještě se tam chvíli ten kotouč pohyboval na brankovišti, na hraně brankové čáry, nakonec ale brankář Bláha dokázal tu situaci vyřešit. Přikryl vyhrává na buli, tenhle kotouč končí na ochranné síti, takže uvidíme další vazování. Před brankou je na Strmeně. Vydarený si neporadil s Markem Hásem. Znovu mu tam Hás přidělává práci, Vydarený už použil o něco víc síly, ale Marek Hás znovu drží kotouč, až teď Heřman posílá puk do středního pásma. Výborná práce Martina Heřmana, který vybojoval kotouč, přihrává do Ležalovi, ten je sám před Bláhou, střílí, přestřelil branku v obrovské šanci. Doležal to udělal skvěle i v té rychlosti, ve které byl, si položil Bláhu, tak říkajíc na zem, ale nakonec nedokázal přesně zakončit do odkryté branky. Tak to je velká škoda, obrovská šance pro českobudějovický motor v závěru první třetiny. Minutu a 19 sekund před koncem, my se na tu velkou příležitost ještě teď podíváme. Tam skvěle zapracoval Martin Heřman, který před modrou čárou vybojoval kotouč. Jste viděli, že Bláha už byl na ledě. Je ale třeba říct, že Doležal to měl z velmi ostrého úhlu, že to určitě nebylo nic jednoduchého. Ale
ale zcela jistě té spálené šance teď na střídačce lituje. Domácí se nedokázali osvobodit z obrany. Oba dva českobudějovičtí obránci Kuklák s Tolmerem se snaží dostat výřovské hráče z pryč. Aspoň do středního pásma. Vypadá to, že Gilbertovi se to teď podaří. Zakázané uvolnění to nebude, protože ten puk nedošourá až za poslední čáru. Tým je musí hrát. Mavlin, tady je rozjetý Cody Bradley. Stále Cody Bradley, to je šikovný hráč. Výřovští to ale dokázali zvládnout. Bradley v souboji. Teď u puku Cody Bradley, ale přišel o kotouč. Velmi záhy Pavel Pícha. Zkusí vystřelit. To byla dobrá střela a velmi rychlá. Karabáček u puku. Podívejte se, jak druhá útočná lajna domácích teď zatápí Vířovský v jejich obrané třetině. Cody Bradley tam pak inkasoval takový pozdrav rukavicí od jednoho za Vířovských hráčů. No a dokonce první třetiny už bývá pouhých 5 sekund. Třetina to pro domácí byla velmi povedená. 2-0, to je určitě věc, se kterou může být domácí trenér spokojen. Až na to zaváhání a na strmeně při té jediné přesilovce motoru jsme neviděli nějakou vážnější příležitost Havířová. Ještě se tam Pavlin pošťukuje. Branislavem Rehušem. Ale první třetina končí a končí lépe pro motor. Motor dokázal navýšit to vedení po gólu Lukáše Endála, který jsme viděli v první minutě utkání. Takže domácí vedou 2-0 na sluhou Lukáše Endála a Zdeňka Kutláka. My si ty góly prohlédneme ještě jednou. A s nimi i ty největší šance, které jsme viděli zatím v této třetině. Tohle je ten první gól Lukáše Endála, kdy se domácí útočník z první formace dokázal spolu se svým spoluhráčem Gilbertem zorientovat. Byl takové velmi laxní pasáži Havířovských. Tahle je druhá branka Zdeňka Kutláka, který se perfektně trefil. Přihrávce Václava Karabáčka, který skvělým způsobem si tam s ním vyměnil pozice. Tohle je Pavlíčkova šance, kterou vytěsnil Jan Strmeň perfektním zákrokem vyrážečkou. Pak měli domácí několik gólových příležitostí, tohle je jedna z nich. A teď uvidíme tu trošku diskutabilní minelu Jana Strmeně, který chtěl vybojovat kotouč v rohu kluziště, nakonec musel rybičkou spěchat do svého brankoviště. Byl to Matej, který mu tam přidělal trochu víc práce. V velké šanci se dostal také Václav Karabáček, který to měl ale hodně těžké na zakončení. Všimněte si, že většina těch šancí, které jsme viděli ze strany motoru, vždy následuje po takové trošku laxní hře Havířova, zejména ve středním pásmu. Tohle byla velká šance. Ondřej Bláha musel asi na 4x celkem zasahovat, pak se tam kotouč pohyboval chvíli na brankovišti. A tohle je ta zatím poslední velká šance motoru. Zdeněk Doležal byl opravdu hodně blízko. Tváří v tvář přestřelil Havířovskou branku. To znamená, že motor vede po první třetině 2-0. My se odsud z Budvar arény na druhou třetinu znovu přihlásíme zhruba za 15 minut. Thank you.
Co bude zbytek, to už víte, my v rámci přestávkového programu, ale budeme soutěžit s Vanetou, kluci se nám tady hezky rozprostřou vedle sebe, mám tady dneska tři velký chlapy, to už nejsou žádný děti, to jsou regulární, normální chlapy, je tady Honza, je tady Pašek, je tady Ondra, kluci, jedna otázka, jenom jedna správná odpověď a kdo se přihlásí a jako první správně odpoví, tak dostává plato vypánku, tamhle ho máte za sebou, to je motivace, jo? Se promlítěte, budete mít svačinu do školy minimálně na 14 dní. Ptám se, jo, pozor, jaké I se píše ve slově Lipánek? Za A tvrdé, jako Y, za B měkké, anebo za C je to jedno, můžou tam být obojí. Tak tady byl první. Měkké. Opravdu, jo, co máš z češtiny? Tři. Trojku? No a to jsi šikovný, přesně věděl. Správná odpověď, samozřejmě, jak jinak. Lipánek je opravdu s někým i, tak pojď, pojď si po svoji výhru, tady ji máš, snad to uneseš, potěžkej si to, uvidíme. Lipoše jsou tvoje, super, gratulace a kluci samozřejmě taky dostanou něco od Manety, protože nenajdete ve světě si je jako Manetě. Gratuluju, užijte si vaši odměnu, ať vám to chutná. Děkujeme. Za chvilku tady přivítáme muže, kterého velmi dobře znáte, je z vedení motoru, budeme mu gratulovat k významnému životnímu jubileu, ale ještě předtím, jak vás trošku nabavíme, pojďte si připomenout v krátkém sestřihu prvních 20 minut, do kterých motor vede za výřevem, zatím 2-0. Thank you.
společně s námi Stanislav Bednařík, který oslavil v minulém týdnu 50. narozeniny a my mu teďka budeme společně blahopřát. Ano, bývalý útočník Motoru a současný generální manažer je tady. Pokud o tom nevíte, tak v A týmu hrál 3 sezóny nějakých 109 zápasů, ve kterých dal 22 gólů a pozbíral minimálně 36 kanadských bodů. Byl také členem postupového týmu v roce 1992. Obvykle dres a hodinky předává sám, takže dneska mu dres dává prezident klubu a bývalý spoluhráč Roman Turek. No a taky je tady pan Václav Mocek z Telemístí Moskova, který hodinkám přidal i osobní dar, speciální zlatý řetízek s přívěskem Motoru. Tak ještě jednou krásný 50. den. Myslím, že nejlepší gratulací a dárkem by byly 3 body a vítězství z dnešního utkání. Snad to vyjde. Za chvilku nabídneme druhou třetinu dnešního utkání. Ještě jednou krásný podvečer z Budvar Areny v Českých Budějovicích. Je před námi druhá třetina utkání mezi domácím týmem HC Čes Motor České Budějovice a hostujícím celkem HC AZ Havířov 2010. V první třetině jsme viděli pouze v úzovkách pouze 2 branky, obě 2 z holí domácího celku. No a to nejzajímavější z první třetiny si teď prohlédneme v opakovaném závěru. Tohle je první gól domácích, který střelil Lukáš Endál. V první minutě utkání. Zaváhání havířovských hráčů. Potom se trefil také navrátilec do sestavy Motoru Zdeněk Kuplák, kapitán českobudějovického celku, který perfektní střelou propálil jinak skvěle chytajícího Ondřeje Bláhu v brance Havířova. No a tady přišla taková chyba Jana Strmeně, nebo spíš zaváhání domácího brankáře, který chtěl přesilovce pomoci s rozehrávkou. Konec měl ale co dělat, aby vykryl Jakubu Matajovi prostor. No a ve velké šanci se také na druhé straně ocitl Zdeněk Doležal, který už měl před sebou položeného Ondřeje Bláhu, jenomže v tutové šanci tento českobudějovický útočník přestřelil. Takže stav po první třetině 2-0. Vidíme, s jakým elánem oba celky nastoupí do druhé třetiny dnešního utkání. V té první třetině o sobě dávala hodně vědět druhá útočná lajna domácího celku, to znamená Václav Karabáček, kvůli brzy Jakub Babka. Měli opravdu několik příležitostí, jak jsme mohli vidět, dával o sobě vědět také Zdeněk Doležal. No a první útočná formace domácích Endal, Gilbert, Novák měla také hodně příběh, tedy většina útoků. Český Budějovic nabízela pěkný hokej. Vidíme, jestli na ty dobré výkony z první třetiny jeho Češi naváží. Přikryl, poměrně jednoduše vyhrával, vyhrál na to mazování, teď plášil. Ale Českým Budějovicím se teď nepovedlo dostat se z obrané třetiny, až teď se zdá to napraví Martin Heřman, který přihrává Vydarnému. Se tedy rozehrávka domácím příliš nepovedla. A tady útočný výpad Kotla. Teď musel být Strmeň velmi pozorný. Kotala hodně nepříjemně dotíral, tohle Ondřej Bláha zvládne.
A Havířov rozehrává tuhle přihrávku, ale vystihuje Martin Novák, který i hned potom startuje dopředu. Novák už je v útočném pásmu. Před Bláhu se ale nakonec nedostal. Díváme se na tu šanci Havířova. Kryl Jan Strmeď. Otala byl v nebezpečné situaci, ale Jan Strmeď dnes zatím 100%. Kuse povazování nakonec dostali rychleji hosté. Gilbert pobídl Endála, který už je v útočném pásmu. Endál šanci, stál Lukáš Endál. Vířovská branka je mimo své postavení. Endál se teď ještě omlouval Ondřej Bláhovi. A to poněkud, řekněme, tvrdší přistání v bráně. Ale mohli jsme vidět, že Lukáš Endál se toho nebojí, že se začíná víc a víc věřit, že jde do těch soubojů opravdu naplno. Babka teď prozkoušel připravenost Ondřeje Bláhy takovým nenápadným obloučkem. Babka nakonec neuspěl navazování. Teď mu se ale nepodařilo ten udržet ještě v útočném pásmu. Pořízek a tady je Křeš. Křeš má hodně prostoru. Zkoušel střílet na tu bližší tyč Strmeňovy branky. Byl ale českobudějovický golman připravený a my si to můžeme prohlédnout ještě jednou. Dívejte se, kolik měl Křeš prostoru. Plášil. Heřman, nevyšla mu ta. To protečování na Zdeňka Doležela a puk je teď opět ve Strmeňově lapačce. Zdá se mi, že zatímco v té první třetině jsme viděli opravdu velký tlak a snahu o kombinaci ze strany motoru, tak v té druhé třetině zatím České Budějovice působí takovým malinko laxnějším dojmem. Na to jakoby spíš čekali na nějakou chybu ze strany Havířova. Slezský celek zatím ještě nepustil naplno, tak říkajíc, do toho útoku. Teď se ale hosté pomalu usazují v útočném pásmu. Endálovi se teď až v tuhle chvíli povedlo dostat už do střední třetiny. Vydarený Gilbert nespracoval tu přihrávku, takže další šance pro Havířov. Nepřesná střela. Herený může zautočit. Gilbert jenom protečoval do útočné třetiny. Novák zkoušel přihrávat Endálovi, který si sjížděl před branku. A teď situace 3-2 na druhé straně. Havířov v útoku, ale ta kombinace nevyšla. A teď je tady obrovská šance pro Gilberta, který ale spálil tu příležitost. Gilbert s Endálem mohl jít teď osamoceni na Ondřeje Bláhu. To se nakonec nestalo. Teď si myslím, že Gilbert skutečně zkazil obrovskou šanci. Havířovští bojují o puk u mantinelu. Teď střela, která byla ale stražená ještě před Strmeňovou brankou. Tady Mitch Filmen, kanadský obránce motoru, který posílá ten kotouč jenom po mantinelu. Karabáček si ho ale dokázal zpracovat. Stále Karabáček, velká šance. Snaha o rychlé zakončení. Ještě jednou si prohlédneme
Karabáčkovou příležitost. Vidíte, s jakým elánem Karabáček vždy při každém střídání vyrazí na led. Teď je znovu u puku. Českobudějovická osmička, tahle přihrávka ale nevyšla. Ani tahle střela Hvířova na druhé straně. Tuč se dotkl ochranné sítě nad, respektive za brankou Jana Strmeně. Uvidíme tedy další vazování v obraném pásmu Motoru. Byl vítězí navazování a doležal, nakonec zvítězil i v tom následném souboji, že si teď počínal českobudějovický útočník. Chab přepustil kotouče Přikrylovi, tam následně vymýšlí nějakou kombinaci. Žika Pavlin si z obrany sjíždí dopředu, Heřman vypálil nakonec od modré. Byl ale sražený. Teď je hodně tvrdý zákrok Maruny na Martina Heřmana a domácí si zahrají druhou přeslovku v dnešním utkání. Jan Strmeň už je na střídečce, Motor má výhodu a hraje v šesti. Gilbert. Právě kanadský útočník Gilbert. Vypadá to, že Lukáš Endál tam byl. Buď Gilbert nebo Endál tam byli právě tou šestou silou. Hra je přerušená. Jestli ten zákrok teď můžeme prohlédnout. Pokud se nepletu, měl by to být havířovský kapitán Jan Maruna, který teď zamíří na trestnou lavici, je to tak? I když si teď ještě něco s rozhodčími vyřizuje v prostoru před trestnou, teď už se posadil na lavici a odpiká si tedy dvouminutový trest. Ruský kapitán. Motor znovu ve speciální formaci, na přesilovku nastoupí Martin Novák, David Gilbert, který je teď u kotouče, Lukáš Endál u puku, před brankou Cloní Heřman a vzadu už je kryje Karel Plášil, který teď má kotouč, bude střílet a teď měl Slezský celek hodně štěstí, protože ta Plášilová střela prosvištěla těsně vedle Bláhovy branky. Další šance, Gilbert ale nezpracoval krutkou přihrávku od Endála. Endál, Heřman před brankou, nádherná kombinace s Novákem. Teď ale hosty zachránil Ondřej Bláha. Ale skvělá přesilovka Motoru. Zatímco se domácí v těch přesilovkách letos hodně trápili, teď velká šance pro Endála, který trefil boční sítku, ještě Novák. Teď tedy domácí zatápí hostům v té přesilové hře, které uběhla necelá minuta. Endál. Stále Endál, křížná přihrávka na Nováka, který nakonec nebude střílet. Gilbert. Tam ale stál v té kombinaci, která možná měla mířit na Endála. Teď Heřman trochu zaváhal. Endál. Další křížná přihrávka na druhou stranu. Novák pálí. Endál u kotouče. Gól! Lukáš Endál! Dává svoji druhou branku v dnešním utkání a domácí využívají přesilovou hru. A nutno dodat, že tohle byl gol, který byl naprosto zasloužený. Domácí předvedli v té přesilovce skutečně fantastický tlak, měli několik příležitostí. A tohle bylo jenom vyústění toho obrovského tlaku, který domácí měli. Ale křižná přihrávka nenašla vlastně adresáta a Endál se dokázal zorientovat po té střele Martina Nováka. Perfektně propálil Ondřej Bláhu, který předvádí skvělý výkon, ale výborně připravení jsou zatím také domácí hráči na toto utkání. A Bláha dnes na svém někdejším působišti tady v Budvar aréně nemá vůbec jednoduchou práci. Teď obrovská šance Milana Dančišina.
která následovala po zaváhání Havířovských v jejich obrané třetině. Slezané jsou ale teď už v útočném pásmu a tenhle kotouč končí v ochranné síti. A následuje komerční přestávka. Si tedy prohlédneme ty šance Českých Budějovic, které předcházely tomu gólu Endála. Vidíte, že Endál tady přihrával. Tohle byla perfektní kombinace. Na jímž konci byl Martin Novák, který ale nedokázal zakončit soustrojovou kulu. Endál pak měl další velkou šanci, jenomže trefil pouze boční síť Bláhovy branky. Se tam tuším, že Novák snažil ještě dorážet. No a tohle už je ta gólová situace. Martin Novák vypál z kruhu, potom se příhodně odrazil Lukáš Endálovi, který trefil byť z ostrého úhlu, dá se říct vlastně minimálně částečně odkrytou Bláhovou branku. No a jak jsem zmiňoval před chvílí, Ondřej Bláha skutečně dnes nemá vůbec nějakou práci. Motor dnes působí velmi dobrým dojmem. Vlastně dá se říct všechny útočné lajny Českých Budějovic nad výjimkou té poslední čtvrté. Tak Češin Beránek, Doktor, která zaprvé nedostává příliš prostoru a zatím o sobě ani v dnešním utkání nedala moc vědět, tak ty všechny tři ostatní lajny Českých Budějovic útoku tedy zatím působí dnes velmi sympaticky. Přikryl je teď znovu napomínán od čárového navazování. Vířo vyhrává na buli. Za pukem teď ale startuje Mitch Filmen. A výborně teď zastoupil v obraně Zdeněk Kuklá, který i hned poté vyjel do útoku. Prudká přihrávka do středního pásma. A výborný obranný zákrok Martina Heřmana. Tohle bude domácím stačit. Pořízek, nakonec se ta jeho střela nedostala až ke Strmeňovi. No a ta zmiňovaná čtvrtá lajna, nebo alespoň tedy její část, dostává teď příležitost Martina Beránka, českobudějovického Benjamínka, můžeme vidět teď na ledě. Už tam přijíždí i jako Doktor, střídání si protahuje Roman Přikryl. Strmeň teď musí být pozorný. Filmen přihrává Doktorovi, tohle nebude zakázané uvolnění, Bláha musí hrát. A dopředu startují hosté, ale opět jim domácí zaklestili cestu. Doktorovi se povedlo ten puk dostat alespoň do středního pásma. A jak jsem říkal před chvílí, to bude domácím stačit. Znovu kotouč ve střední třetině. Strmeň opět trochu váhal za brankou. Z toho první dobře dopadlo Hroboček. Matajova přihrávka. Přestože mají havířovští dobrý pohyb ze střední pásmu, dobře bruslí, tak zatím nedostali k žádnému zakončení. Teď šance Marka Háse, ale i tuhle příležitost domácí dokázali s přehledem ubránit. Teď Karel Plášil může zkusit zautočit. Síla Babkovi na druhé straně je Karabáček, střela. Bláha byl připravený, byl hodně vyjetý z branky. Měla ale pěkná kombinace domácí. Které se takhle vložil v úvodu Karel Plášil. Karabáček propálil to, co mu stálo v cestě s výjimkou Ondřeje Bláhy, havířovského brankáře. Bradley vyhrává na buli, Karel Plášil přihrává Bradleymu a je to gól, nádherná kombinace, Motor vede 4-0. Gól
Cody Bradley se po delší době trefuje a motor má velmi pěkné pohledné skóre dnešní utkání. Kde se Plášil vyřešil skvěle. Dělal si tím, že naznačil střelu prostor a poté přihrával Bradleymu, který byl úplně volný a měl vlastně úplně odkrytou bránu, protože Bláha se tam přesouval. No a motor má pěkný náskok. Českobudějovický odchovanec a brankář, který držel, respektive drží Havířov v sezóně, předvádí stabilní výkony a ten dnešní návrat na své bývalé působiště tady do Budvar Arény dnes Ondřej Bláhovi vůbec nevyšel. Je to škoda, protože Ondřeje Bláhu tady mají velmi rádi i místní fanoušci. Golman, který i tady v dresu motoru předváděl skvělé výkony. Do branky se tedy dostává Jiří Matoušek. A vidíme, jak se bude dařit jemu. Endál snaží se vybojovat kotouč a Matoušek má první zákrok. Až vlastně dá se říct, do loňské sezóny působil Ondřej Bláha v českobudějovickém motoru. Teď další příležitost pro domácí. Ale protiútok Mataj. Konec nezakončil tak, jak by si asi představoval. A tohle bude icing. Vlastně trochu smolně pro Ondřeje Bláhu. Vždy vznikl v brankovišti motoru takový přetlak. Vlastně on, dá se říct, tak trochu odnesl, i když vlastně ne tak úplně doslova, ale v sezóně 2016-17 se Bláha stěhoval na hostování do Benátek nad Jizerou, vyzkoušel si i extraligový start za Bílé Tigry Liberec. No a v loňské sezóně něco obdobného následovalo. Bláha se vydal na hostování do Havířova a už tam také na tuto sezónu zůstal. A uvidíme další přesilovku. David Chroboček. Je to tak. Tohle byl trochu zbytečný zákrok. Hra vysokou holí. V brané třetině. Uvidíme, jestli domácí naváží na tu perfektní kombinaci z té druhé přesilové hry, kterou domácí dokázali využít zásuvu gólu Lukáše Endála. Teď jeden z havířovských hráčů odpálil ten kotouč tak vehementně, ale mohlo ho napálit také do brány. Štěstí pro havířovské trefil pouze boční konstrukci. Další vazování. Bradley nakonec prohrává buly a Havířov se osvobozuje. Karabáček, Pavlin. Teď si Karabáček s Pavlinem trochu nerozuměli. Padlo to pro motor dobře. Karabáček nakonec ale ten souboj neustál a následuje další vyhození havířovských. Pavlin. Pícha. Trochu se rozmýšlel, kam s tím kotoučem, no a nakonec ho Marek Haas přibrzdil u mantinelu a
Haas to dělá dobře. Spořil teď nějaký čas pro svůj tým. V situaci v oslabení tenhle přechod přes modrou čáru se ale vůbec nepovedl, tak motor musí začínat znova. Pýchá. Karabáček už je v útočném pásmu. Pavlin. Stále Pavlin. Backendová přihrávka na Kodyho. V obdobné situaci jako před chvílí, kdy střelil ten gól. Jenomže měl to z hodně ostrého úhlu, takže dokázal strefit pouze brankovou konstrukci Matouškovy brány. A to byla další skvělá příležitost. Nicméně, na rozdíl od té druhé přeslovky, tahle se domácím zatím moc nedaří. Uvidíme, jestli to změní. Útok Novák, Gilbert Endal, podporovaný ještě čtvrtým útočníkem Martinem Heřmanem a Karel Plášil na modré čáře. Endal, Gilbert střílí a je to gól, 5-0. Právě teď odbyla pátá, motor proměnil druhou ze třetí přeslovky dnešního utkání a mám trochu pocit, že jsem to možná přivolal, protože té první formaci v čele s Colin Bradleym se ta přeslovka moc nedařila, i když měli velkou gólovou příležitost. No a jen co na led přišel ten první útok, tedy Endal, Gilbert, Novák, také ještě čtvrtý útočník Heřman, tak se domácí dokázali prosadit a David Gilbert to vyřešil perfektně. Rázem mají domácí ve své sestavě už několik dvoubodových hráčů. Nejlépe je na tom ale Lukáš Endal, který zatím v dnešním utkání dva góly střelil a na jeden přihrál, takže tři kanadské body. No a Karel Plášil už si u této branky také připsal druhou asistenci, takže také velmi vydařené utkání českobudějovického beka. A 5-0, to je skóre, které je už hodně příznivé pro domácí celek. Tak pátá právě teď obyla, to se týká i golové trhy, majitel hokejklubu s číslem 6. Filip Seman tam ještě stěžoval na to, že rozhodčí odpískali offside. A teď prohrává na buly souboji s Přikrylem. Se teď dere za kotoučem, ale rozhodčí přerušují hru a posílají před brankou Jana Strmeně kvůli zakázanému uvolnění. Domácí fanoušci dnes s výkonem svého týmu můžou být spokojeni. Taky kouč motoru Václav Prospal. Vypadá to, že ta reprezentační pauza je u Čechů prospěla, protože dnes jsou opravdu ve všech herních činnostech perfektní. Zatím tedy. Přebrání, ty kombinace v útoku mají řečeno hokejovou terminologii oči a domácí dokázali zužitkovat šance, což se jim také ne vždy v této sezóně daří. Vzpomeňme, že motor měl v základní části šance ligy několikrát problémy s tím zakončením. A zejména v přesilovkách se domácím příliš nedařilo. Teď Plášil v šanci. Zkusil si obehrát. Cihláře. Rozhodčí přerušují hru. A vypadá to, že uvidíme přesilovou hru Havířova. První v tomto utkání. Karel Plášil si za ten souboj u mantinelu odpiká dvě minuty. A to zrovna ve chvíli, kdy jsem chtěl říct, že motor dnes hraje poměrně čistě.
číslovce tedy dostanou i Havířovští. My si prohlédneme jednu z přesilovkových kombinací domácího motoru, kde byl v obrovské šanci Cody Bradley, ale podívejte se, z jakou zdrahu hlu musel vystřelit. To nebylo vůbec nic jednoduchého. No a pak přišla ta první speciální přesilovková formace na léta, Gilbert, to se takhle parádně trefil. Byla rána, proti které Koušek neměl takřka šanci zasáhnout. Nejproduktivnější hráč Havířova v letošní sezóně Tomáš Křeš, který je teď na ledě při té přesilovce, zatím o sobě v dnešním utkání příliš vědět nedal. Dobrá práce Babky v útočném pásmu, který forčekuje. Skvěle hraje také Karabáček. Pořízková nepřesná rozehrávka. Křeš u kotouče, ale dokázal si poradit. Zatím hodně vlažná havířovská přesilovka. Výbornou práci předvádí Milan Dančišin, který se dostal k zakončení. A vypadalo to hodně nebezpečně pro hosty. Mladík v českobudějovickém dresu ukázal, že dokáže svým protihráčům pěkně zamotat hlavu. Tlak se teď natahuje po tom puku. Havířov se konečně dostal v té přesilovce do útočného pásma. Tam se teď tady drží. A velká šance pro Chrobočka, který pálí. Potouč je stále ve hře. Ještě musel vyhodit Jakub Doktor. To byla velká příležitost pro hosty dělat něco s tím nepříznivým vývojem zápasu. Teď dobře vypíchl ten pop Jan Strmeň, který vystihl tu přihrávku. Přišlo vlastně spoza brány od mantinelu. Domácí hry v plném počtu. Karel Plášil míří na pomoc svým spoluhráčům do obrané třetiny. Stává na ledě. Že Budějovice teď mají kuriozní situaci, kdy je ve hře. Jsou ve hře tři obránci, ale Plášil už teď vystřídal. Píchá, posílá přihrávku o mantinel při Krylovi. Tady se rozjíždí Zdeněk Doležal, který má prostor. Heřmán, tohle bude faul. Motor si zahraje další přesilovku. Klepnutí do bruslí Martina Heřmana tam bylo evidentní, že Radek Veselý si odpiká dvouminutový trest za podražení. My si to můžeme ještě jednou prohlédnout. Další velmi pohledná kombinace. Ano, naprosto jasný faul, jasné podražení. A příležitost teď od Václava Prospala dostává ta druhá speciální přesilovková formace motoru, tedy Jakub Babka, Bradley, je tam také Karabáček a také zde někdo ležal a jiný obránce Pavel Pícha. Ležal Karabáček, přikryl, to byl Babka, který už byl v klinči, že nedokázal odehrát ten puk.
Pavel Pícha za brankou. Bradley. Karabáček pěkně přihrával Doležalovi. Doležal střílí, je to gól, nádherná akce. Opět perfektní práce českobudějovického útoku a na konci Zdeněk Doležal. Motor proměňuje třetí ze čtyř přesilovek. Dnes tedy fantastická úspěšnost domácího celku v početní převaze. A Zdeněk Doležal si gól za tu svou aktivitu rozhodně zaslouží. Podívejte se, perfektní kombinace. Zdeněk Doležal tady byl úplně sám a trefil se přesně do šibenice. Stejně jako před chvílí David Gilbert v přesilové hře do stejného prostoru vypálil Cody Bradley. Pardon, Zdeněk Doležal. A tohle už vypadá pro motor velmi slibně. 3 minuty a 30 sekund před koncem druhé třetiny. Domácí vedou 6-0. Musím to zopakovat znovu. Zdá se, že ta reprezentační pauza Českým Budějovicím opravdu prospěla. Ránek vybojoval ten kotouč. Doktor střílí. Teď měl Matoušek i trochu štěstí. Dokázal tam vysunout ten beton včas. Dančišin za brankou. Stále bojuje o kotouč. Sráží ho tam Jakub Mataj. A tohle bude zakázané uvolnění. Nebude. Plášel musí hrát. Teď si myslím, že rozhodčí trochu zaváhali. Nasilovala tam šance Havířová. Teď obrovská šance Dominika Pavlíčka, který byl úplně sám před Janem Strmeněm. Brankář Českých Budějovic, ale byl připravený. Ale myslím si, že tam rozhodčí trochu zaváhali, protože to už nebyl tečovaný, tam se měl pískat Isaac. To byla opravdu hodně výrazná šance. No a 13. útočník, který figuruje na soutěžce motoru, Vincent Dan, se zatím vůbec do hry nedostal. Pokud se nepletu, tak není k vidění ani na střídačce. Kuplák pálí. Vše příliš vysoko nad Havířovskou brankou, ten útoč teď letěl. Ten dál, Gilbert se protlačil před bránu. Točení to měl ale hodně složité. Dominik Pavlíček, který byl před chvilkou v obrovské šanci, znovu trápí českobudějovické hráče. Teď Novák na druhé straně. Tady je úplně volný Kutlák, stále Zdeněk Kutlák. To jsou takový pomalý oblouček, který nakonec nezamířil Matouškovi branky. Zhruba něco málo přes minutu a půl teď zbývá do konce druhé třetiny, která se domácím opravdu velmi vyvedla. Havířov kombinuje, ale nepřesně. Teď další závar před Strmeňovou brankou. A tohle už bude offside. Staněk už byl ve středním pásmu, takže přerušili hru a uvidíme další hlasování. A víc je to offside vyhodnocený jako úmyslný, takže se bude hlasovat před brankou Matouška.
před námi poslední minuta druhé třetiny, teď ale domácí v obraně trošku zaváhali, jenomže tenhle pokus Havířova byl příliš vysoko nad Strmeňovou brankou. Další kombinace Havířova v útočném pásmu. Další šance na druhé straně, ale Jakub Babka kombinuje s Karabáčkem, kterému ale ten kotouč utekl. Babka. Je Pícha. Pícha přihrává krásnou asistenci a dává Kodymu Bradleymu další gól. 7-0. Opravdu nádherné kombinace dnes předvádí hráči Českých Budějovic. To, co si teď před chvílí dovolil Pavel Pícha, byl opravdu krásný hokejový moment. Si to můžeme ještě jednou prohlédnout. Vidíte, že Pavel Pícha dostal ten kotouč na modré čáře. A Bradley to trefil skvěle. A motor vede 7-0, 19 sekund před koncem druhé třetiny, to už je hodně pohodlný náskok. To nevím, co by se muselo stát, aby o něj České Budějovice přišli. Pět branek dokázali domácí dát Havířovu ve druhé třetině, to je opravdu obdivuhodné. Tohle byl offside, naprosto jednoznačný. A dva dvougolové střelce. A na své střídačce dnes České Budějovice. To samozřejmě Cody Bradley, jehož jméno teď fanouci Budvar aréně vyvolávají, je to také Lukáš Hendál. Beránek. Dančišin. Zkusí ještě vystřelit. Ještě Plášil. Padalo hodně nadějně, nicméně siréna už zatroubila, takže máme za sebou druhou třetinu, ve které jsme viděli celkem pět branek, všechny z hole domácích hráčů. A prohlédneme se je teď ještě jednou v opakovaném záznamu. Tohle je ta branka Lukáše Hendála na 3-0. Tohle je perfektní kombinace Karla Plášila s Codym Bradleym, která vyústila ve čtvrtou branku motoru v dnešním utkání. Pak byl u dalšího gólu znovu Karel Plášil, také Lukáš Endál, Gilbert se takto trefil do levého, respektive pravého horního lůžku Matouškovy branky a další skvělá kombinace. Na jímž konci byl Zdeněk Doležal, ten se trefil do stejného místa jako před chvílí David Gilbert. A poslední, zatím tedy poslední gol Budějovic, opět fantastická přihrávka Pavla Píchy, který našel úplně volného Kolyho Bradleyho. Motor má za sebou jednu z nejlepších druhých třetin v letošní sezóně. Vede po ní 7-0 nad svým soupeřem Zavířova a to už je velmi pohodlný náskok. My se odsud z Budvar arény na třetí třetinu přihlásíme znovu za 15 minut.
Program v rámci druhé přestávky máme velmi nabitý, jednak budeme předávat ocenění hráč měsíce od Chudinské drbny a teď budeme taky soutěžit. Jelikož ještě pořád máme zimní období, tak to dneska bude inspirované zimními radovánkami. Máme tady Bobby, máme tady Pepu, to je tady větší přátelé, ten pojede od červené na červenou. Na druhé straně máme Filipa, dalšího motoráckého fanouška, ten pojede pro směnu od modré na modrou. A to prosím pěkně, vždycky za brankou kroužíme půl kruh, tak vám kluci, držím palce, 3, 2, 1, teď startujeme naší přestávkovou soutěž. Všimněte si, že Pepu si natáčí jeho vlastní zátěž na mobil. Na mobil. Tak zatím tak skoro vyrovnané. Připomínám, že malý Filip jede pouze na modu. Takže by to měl mít teoreticky blíž na web, člověče. Ale tady protínáme cílovou rolinku. No, Pepa byl nechajší. Filip je v cíli teďka modré, takže on kousek zaostal. O 1 až 2 koňské délky. Pepa je naším vítězem a na druhé straně u trestné hlavice taky převezme právě svoji cenu. Partnery této přestávkové soutěže byly Sweet Donut, taky Fanshop Českobudějovického týmu, Česmotor České Budějovice a taky společnost DigiTV. Takže my děkujeme všem partnerům. Druhá třetina byla hodně bohatá na goly. Zatím tady 7-0 po 40 minutách pro motor. My máme ale za chvilku na kochce nabídneme taky výhled na ty další zápasy, které čekají motor ještě v následujících dnech. Jak jsem říkal, do konce základní části zbývá 7 kol. Tady to máte hezky podrobně. Ve středu 13. to bude výjezd do Ústí nad Labem. Potom hrajeme doma příští sobotu proti Třebíči od 17 hodin. Potom znovu doma 20. února motor versus Frýdek Místek a pozor, to bude speciální utkání od půl šesté, protože tohle utkání bude mít charitativní kontext a bude věnované Českobudějovickému centru Bazalka. Takže to bude 20. ve středu motor s Frýdkem, no a pak trošku netradičně v úterý poslední domácí zápas v rámci základní části v úterý 26. proti Vsetínu od půl šesté. Schumacher gewinnt. Michael Schumacher ist Weltmeister. Druhé třetiny, tak my tu máme další příjemnou událost, mediální partner Česmotoru,
tedy zpravodajský portál Modická drobná, vyhlašuje v této sezóně na své webu anketu o hráče měsíce. No a největší počet hlasů ze mě v posledním kole získal od čtenářů mladý obránce Pavel Pícha, který dostal 930 hlasů, tedy 52% všech hlasujících. 5-litrový soudek zlatého obou do Budějovického obou předala panu Píchovi zástupkyně Budějovické drobné Dita Kořáková. Tak děkujeme. No a pak ještě jedna zajímavost, Drobná má totiž taky cenu pro autora nejlepší otázky, která do redakce dorazila od Čendova bývalého spolupráce, tedy od Luboše Nova juniora, a vy si ji můžete přečíst. Tak ještě jednou zdravím všechny diváky u přenosu zápasu 54. kola hokejové šance ligy mezi domácím týmem HC Čes Motor České Budějovice a HC AZ Havířov 2010. Ve druhé třetině jsme tady viděli doslova smršť gólů ze strany českobudějovického Motoru. Padlo jich celkem 5 a my si všechny góly samozřejmě teď ještě jednou prohlédneme v opakovném záběru. Uvidíme také několik šancí. Šance ve druhé třetině měl i Havířov, vy ale sledujete první gól dnešního utkání, který v první třetině vstřelil Lukáš Endál. Další branku po téhle skvělé výměně vstřelil také v první třetině Zdeněk Kuplák. No a teď už vidíme jednu z velkých šancí Havířova, která přišla v první třetině po takovém zaváhání domácího golmana Jana Strmeně. Konec to ale pro Motor dobře dopadlo a ve druhé třetině domácí dokázali proměnit celkem 3 přesilové hry. Svou druhou branku přidal Lukáš Endál. Krásně dostal ty golové příležitosti Cody Bradley po skvělé přihrávce Karla Plášila a byl naprosto neomylný. Další branku přidal v přesilovce David Gilbert, který se takhle fantasticky trefil do růžku branky Havířova. To už byl v brance hostí náhradník Matoušek, který vystřídal Bláhu. Pak se trefil Zdeněk Doležal do stejného místa, jako chvíli před ním David Gilbert. Můžete vidět skvělou Doležalou trefu, no a svou druhou branku v utkání přidal také Cody Bradley. Tohle je perfektní přihrávce Pavla Píchy, takže 7-0 po dvou třetinách před začátkem té třetí. Ale už pro Motor vypadá hodně dobře. Ze strany Havířova v dnešním utkání dnes trochu chybí lepší bruslení, lepší pohyb na ledě. A také přesnější zakončení, protože Slezané měli těch dvou třetinách, jak v té první, tak i v té druhé, několik příležitostí. Jednu z nich ale nedokázali využít. Na rozdíl tedy od domácího celku. Roman Přikryl na boli proti Filipu Semanovi úspěšnější. Seman je teď ale u kotouče, přihrává, tohle byla nepříjemná situace pro Jana Strmeně. Do jehož výstroje se nakonec ten kotouč odrazil. Je tady vazování. V plném pásmu Motoru se znovu postaví Seman, proti němu za domácí Roman Přikryl. Přikryl znovu úspěšnější. Vydarený posílá kotouč po mantinelu. Stejně tak do něj poté klepnul i Martin Heřman. Křovští se rozjíždí k dalšímu protiútoku. Za brankou Jan Strmeň. Vydarený přihrává Přikrylovi.
Hezmán, tahle přihrávka na Doležela dojde, ale je to offside, ano. Stačí přerušují hru. To, že Motor v tomhle utkání jasně dominuje, dává najevo nejen ten stav 7-0, ale také fakt, že střely na branku byly po druhé třetině 28-9 pro budějovický Motor. Řeš vyzkoušel pozornost Jana Strmeně. Tentokrát Havířovština byly úspěšnější. Tak tam ale i hned poté tlačil Pařízka na mantinel. Lukáš Jendal startuje dopředu. Je tam s ním i Novák. Lukáš Jendal se dokázal probojovat až k zakončení. A další šance pro domácí. Novák poslal ten kotouč Gilbertovi, ale příliš pozdě. Už se tam Havířovští stihli přesunout. Ale další povedené střídání předvedla první útočná formace. Gilbert, Novák a Endál. Teď navíc Pavlin může zkusit vystřelit. Rašner. A tohle budou 2 minuty pro Žigu Pavlina, je to tak. Pavlin tam tu hokejku měl, takže si půjde na 2 minuty sednout za podražení. A Havířovští tedy dostanou po druhé příležitost ke hře v početní převaze. Si můžeme na ten Pavlinův zákrok podívat, teď jsme to jasně viděli. Není co řešit. No, zatímco v dosavadním průběhu zápasu měl Motor 4 přesilové hry a 3 z nich dokázal využít. Tak Havířov hraje druhou přesilovku, ta první se celku příliš nepovedla. Teď se domácí osvobozují, alespoň středního pásma, ale Jakub Mataj musel nakonec před dotírajícím přikrylem zavést ten kotouč až za Matouškovu branku. Mataj znovu kotouče. Teď už jsou Havířovští v útočném pásmu a bude se znovu vylučovat. Rozhodčí signalizují sekání, takže Motor půjde do 3. Roman Přikryl odjíždí na trestnou lavici. Má velká příležitost pro Havířov. Jediným útočníkem, který je teď za České Budějovice na ledě, je mladičký 17-letý Martin Beránek. Jsou tam v obraně Filmen a Kuplák. Kořutá střílí. Tenhle pokus je sražený do ochranné sítě. No a hodně času má teď Havířov. Přesilovku 5-3, minutu a 19 sekund ještě. Žuta znovu kotouče, opět se napřahoval. Žuta. Havířovští kombinují, teď následovala střela, která ale míří nakonec po mantinelu až hranice obraného pásma. Celku a Havířov se i hned poté ale dostal na druhou stranu. Rašner přihrával, on si střílel, ale není to gól, teď měli domácí hodně štěstí, ale rozhodčí ukazuje na branku, tahle branka platit bude, je to tak. Havířovští v
proměňují tu přeslovku 5-3 a snižují na 7-1. Si ten souboj teď můžeme prohlédnout, tam byla tyčka z Trmeňovy branky, ale rozhodčí nepřerušili hru. A gol střel Filip Seman. Stanislav Rehuš a Ondřej Procházka asistovali do Semanova gólu. Veselému se nepovedl přechod přes modrou čáru. Až na druhý pokus dokázal havířovský útočník tím protečnutím dostat puk do útočného pásma. Toušek nakonec musel hrát. Tam chvíli takový dezorientovaný. Teď Havířovští dohrávají tu přeslovku 5-4. Střela. Strmeň vyráží. A další střela. Opět Strmeň pozorný. Teď se motor dokázal osvobodit. A Roman přikryl. Už je na ledě, domácí hrají v plném počtu. Teď Havířovští dostali trochu více prostoru. V úvodní části třetí třetiny. Přikryl. Ležál, tady je Filmen, pálí. Jeho střela neměla přílišnou razanci, navíc to bylo spíš takové vypíknutí někomu do prostoru před branku. By mohl tečovat. Zde někdo ležál. Byl tam atakovaný, ale rozhodčí nechávají hru běžet dál. Filmen přikryl. Drží kotouč v mantinelu. Stále se domácí drží v útočném pásmu. Vypadá to, že až teď Havířovští vyvezou kotouč ven. Maruna v šanci. Strmeň nakonec vytěsnil lapačkou tu střelu. Tohle už by bylo postavení mimo hru, takže Havířovští raději zamířili na střídačku. Doležal čeká, až mu také jeho spoluhráči vystřídají. Vydareň za brankou. A konec, tahle přihrávka prošla až na Martina Nováka. Gilbert teď může hrát, sám to vlastně moc nečekal, to je Lukáš Endál pálil, ale na druhé straně přesila 3-1, Rehuš, nádherná kombinace, ale možná až příliš překombinovaná situace, teď do protiútoku míří Gilbert, Endál na tenhle kotouč nedosáhne, další příležitost pro Havířov. A další zákrok Jana Strmeně, který teď musel být několikrát pozorný. Cody Bradley startuje dopředu. Zkoušel si obehrát Rašnera. Se mu ale nepovedlo. Další situace 3-1 na druhé straně. Křeš! A další přílišné kombinování. Tala. Střela od modré čáry, kterou dokázal Strmeň horko těžko vyrazit. Moc toho neviděl. Zané rozehrávají, už jsou v útočném pásmu a Jan Strmeň raději přikryje kotouč. Teď jsme viděli dobrou pasáž ze strany Havířova, ale těch kombinací tam bylo příliš mnoho. Se na to můžeme podívat ještě jednou.
strana domácích tam trochu zaspala. Dívejte se, jak blízko tady Havířovští. Že tam spíš mělo následovat zakončení. Stanu Klima nabízí pracovní pozice ve výrobě, na stavbě i v kanceláři. Schopné lidi dokážeme nadstandardně ocenit velmi dobrou úctou. Pacelky teď využívají té komerční přestávky k tomu, aby si odpočinuli. Další vazování před brankou Jana Strmeně. Václav Prospal posílá do hry čtvrtou útočnou lajnu. Tam Milan Dančišin, je tam Martin Beránek a je tam také Jakub Doktor. Ukázka jeho českého mládí. Všichni tři útočníci jsou odchovanci budějovického hokeje. Tlák si bere kotou za brankou. Filmen nemohl tu jeho přihrávku zpracovat. Mataj se tam dostal trochu pod tlak před dobře forčekujícími jeho českými hráči. Roboček posílá přihrávku u mantinel. Další nepřesné rozehrání Havířova. Roboček. Už jsou Havířovští v útočném pásmu, ale se rychle z něj mizí. Žutovi se nepovedlo udržet tým v útočné třetině. Man si musí dávat pozor, ale vyřešil to dobře a startuje dopředu. Dával na druhou stranu Doležalovi. Stále Heřman bojuje o kotouč. Doležal udržel útočné pásmo. Heřman. Na druhé straně to chvíli vypadalo na přečíslení 3-2. Konec se ale Zdeněk Doležal stihl vrátit a domácí stihli tuhle šanci Havířova vyřešit. Marek Haas poslal kotouč Rašnerovi. Při Procházka se vydal na útočný výpad, který ale konec neznamenal pro Budějovice nic nebezpečného a Matoušek před Lukášem dále raději překryl kotouč. Svého spoluhráče Mrověce. Útočná formace Motoru, kterou teď vidíme na ledě, dnešní zápas se opět dala hodně vidět. Lukáš Hendál, dva góly, jedna asistence. Teď Martin Novák a 8-1. Trochu šťastný gól pro českobudějovické levé křídlo Martina Nováka. Ale tam ten kotouč hodně rychle a je to 8-1. Víc než příznivý stav pro české Budějovice. Ještě jednou můžeme prohlédnout, co přesně se tam stalo. Čas 49:14. Gol týmu Českotor České Budějovice. Střílí hráč číslo 85 Martin Nováka. No, nejsem si teď úplně jist, jestli má brankář Jiří Matoušek čisté svědomí, protože výhled měl dobrý, ale možná, že tam té Novákově střele se ten kotouč možná odrazil ještě od pole některého z havířovských hráčů. Změnil směr a Matoušek to nečekal, tak
Tak jako tak motor vede 8-1 a teď je znovu v útočném pásmu. Jakub Babka si vyjíždí na střed. Babka už měla úplně odkrytou bránu. Matoušek byl úplně pryč z branky, bude se vylučovat. A Vířovská klec je teď mimo své postavení. A motor si zahraje přesilovku. Na trestnou lavici míří Jakub Dudek. Pátá přesilovka motoru v dnešním utkání. Tři přesilovky motor už v dnešním zápase dokázal proměnit. Teď má další příležitost. Karabáček. Stále Karabáček, jenomže tohle přihrávku na Zdeňka Doležala a Vířovští přečetli. Strmeň zmátl. Celého. Redly rozehrává a tohle je offside. Redly tam byl příliš rychlý a tu přihrávku poslal až moc pozdě. No a ale teď nemíří nikdo jiný než ta další speciální přeslovková formace Českých Budějovic, která zejména ve druhé třetině při těch přeslovkách předváděla famózní kombinace. S tím hodně zatápěla. Je tam Gilbert, je tam Novák, je tam také Heřman jako čtvrtý útočník a Karel Plášil, který má právě teď potom Lukáš Endál. Endálova zadovka na Martina Nováka, ten posílá potom už Plášilovi a teď ho dostává zpátky Novák, už je v útočném pásmu. Na druhé straně David Gilbert a je to 9-1. Krásná kombinace, opět. Motor proměňuje čtvrtou z páté přesilové hry, kterou v dnešní utkání hrál. A 9-1, to už je opravdu hodně vysoký výsledek České Budějovice. A další dvougólový střelec za motor David Gilbert. Podívejte se na tu parádní kombinaci. Martin Novák tam ujížděl na pravé straně a Gilbert byl na druhé straně úplně sám. A hodně vydařené utkání dnes prožívá Lukáš Endál. Dva góly, dvě asistence, to dělá dohromady 4 kanadské body. Uvedený příděl. Teď Kutláková střela. Filmen neudrží útočné pásmo. Kutlák. Ránek. Čižin nespracoval tu Kutláku přihrávku, se jí stečoval. Pavlin. Pícha. Pouze vyhodil. Tady startují Slezané. Se štěstím Jan Strmeň vykopl betonem ten kotouč. To nebyla vůbec špatná příležitost pro Havířov. Další protiútok. Strmeň opět tak trochu čaroval s tím pukem. Procházka v jasném offsideu. Přestávka.
si prohlédneme ty gólové situace, které jsme zatím ve třetí třetině dnešní utkání viděli. Tohle je branka Havířova v přesilovce 5-3. Se tam potom závaru před brankou Jana Strmeně trefil Seman. A tohle už je střelecká příležitost pro nejproduktivnějšího hráče Motoru Martina Nováka, který šanci perfektně využil a navíc si další gól pro Davida Gilberta připravil tuhle parádní přihrávkou. Tady opět brankář Havířova Matoušek neměl absolutně žádnou šanci. Má 9 gólů, které Motor v dnešní utkání zatím střelil, rozhodně patří mezi vůbec nejpodařenější střelecky, tedy nejvyvedenější zápas Jihočechů v aktuální základní části hokejové šance ligy. A teď další příležitost pro Zdeňka Doležela, který je úplně sám před brankou. Touč byl stále ve hře, teď už rozhodčí přerušují hru. Doležal nakonec sám skončil v Matouškově brance. Dívejte se, jak se tam Doležal objevil úplně sám. Nakonec ale neskončil v brance puk, ale sám Doležal. Zdá se tedy, že 9 gólů Motoru pořád nestačí. Já se nedivím, ta vidina toho, že by se na tabuli tady nad ledem Budvar aréně objevila 10, to by bylo určitě parádní. A Budějovice by si to za ten dnešní výkon zasloužili, protože předvádí opravdu skvělé kombinace. Tahle ale nevyšla, následuje protiútok Havířova. Celou kryje Jan Strmeň. Celých 7 minut zbývá do konce třetí třetiny a myslím si, že už můžeme jednoznačně říct do konce celého zápasu, protože dorovnat tu 8-gólovou ztrátu se Havířovu zcela jistě nepovede. Samozřejmě stát se může cokoliv, ale 8 gólů je už opravdu hodně. David Gilbert nakonec vybojoval vazování pro svůj tým. Tady je Martin Novák. Že neustál ten souboj s Matajem. Předu startují hosté, Veselý. Stále Veselý, Veselý dává gól. Snižuje na 2-9 z pohledu Havířova. Domácí trošku zaspali. Nechali tam Havířovským příliš mnoho prostoru a Veselý se trefil perfektně. Navíc si myslím, že Jan Strmeň toho moc neviděl, protože měl zrovna v tu chvíli, kdy na něj šla ta střela, jednoho svého obránce a navíc jednoho havířovského hráče. Takže 9-2, mám, že jsem před chvílí říkal, že už asi Havířov ten 8-gólový náskok, teď tedy 7-gólový, už asi nesmaže, tak na potom následoval gól. Teď dva českobudějovičtí mladíci, Martin Beránek a Milan Dančišin, bojují u mantinelu o kotouč. Teď ale chyba v rozehrávce Havířova. Jakub Doktor je za brankou, přihrává Beránkovi. Martin Beránek drží útočnou třetinu pro Motor, jenomže ta střela mu nesedla.
trefil pouze Mrověce. Jakub Doktor se teď přetlačuje o puk. Dudek přihrával. Strmeň proti tomuhle puku nakonec se zasahovat nemusel, protože byl úplně mimo jeho ples. A tohle byl offside. Dudek byl v útočném pásmu až příliš rychle. Vydarený. Plášil. Posílá zpátky Vydarenému. Vydarený posílá kotouč do středního pásma. Že tenhle puk končí nakonec na tribuně. Respektive v prostoru za trestnou lavicí. Jeden šťastlivec řady fanoušků si dnes odnese do hezký souvedný v sutkání. Doležal, míří za kotoučem. Tohle byl tvrdý atak. Doležal má puk a přihrával úplně volnému Přikrylovi před branku. Jenomže šance na druhé straně. Kotala. Stále Kotala. Stemňová branka je mimo své postavení. 5 minut před koncem třetí třetiny. Českobudějovickou Budvar arénou otřásá mexická vlna. Si tady v Budvar aréně rozhodně nemají důvod být nespokojení, spíš naopak. Je to jeden z nejpovedenějších domácích zápasů Motoru v této sezóně. Vlákovi se nepovedlo ten kotouč vyhodit pryč z obraného pásma. Může přihrávat Babkovi, který si říkal samostatný únik. To se ale nepovedlo. Karabáček skvěle forčekuje. Thor překazil přesně tu rozehrávku. Žená střela, která šla nakonec mimo Strmeňovu bránu. Filmen může rozehrávat na druhé, respektive na pravé straně startuje Jakub Babka. Babka objíždí si bránu, teď chybělo opravdu hodně, hodně málo. Pár centimetrů k tomu, aby Babka z toho obloučku dokázal zakončit. Teď musí být na druhé straně Jan Strmeň pozorný, vyráží tu střelu. Byla Babková obrovská šance, Strmeň teď, další dobrý zákrok. Pavlin. Vystartuje David Gilbert. Obhodil si protihráče, protože už se mu nepodařila přihrávka na Martina Nováka. Je ale úplně volný David Gilbert. Jak se k němu dokázal vrátit včas. Ve skvělé atmosféře se dohrává utkání v Budvar aréně. Se zápasu zbývá zhruba 2 minuty a 40 sekund. Jakub Doktor teď spěchá za pukem. Karel Plášil pálí od modré čáry. Ještě Doktor. Beránek nedosáhl na ten puk. Domácí jsou teď ve velkém tlaku. Jakub Doktor napřahuje se, jenomže před brankou clonil Dančišin, kterého ta střela trefila, bude se vylučovat. 2 minuty a 14 sekund
před koncem utkání. Rozhodčí posílají na trestnou lavici havířovského kapitána Jana Marunu. Tor tedy dostane dnes ještě jednu příležitost početní převaze. Je to pro domácí šestá přesilová hra, přičemž čtyři přesilovky dokázal Motor dnešní utkání proměnit. Takže perfektní bilance úspěšnosti při hře v početní převaze dnes zdobí výkon Jihočechů. Čas 57.46. No a ta čtvrtá formace, která zůstala po tom předchozím střídání na ledě, dostává teď příležitost při hře v přesilovce. Beránek. Před námi poslední dvě minuty zápasu. Veselý. Vyzval Revušek uniku, ten si to ale rozmyslel a radši poslal na led čerstvé síly ze střídačky. Teď rozhodčí přerušují hru, protože Kotouč skončil někde pod výstrojí nejproduktivnějšího hráče Havířova, Tomáše Křeše, který tedy v dnešním utkání o sobě příliš vědět nedal. Čekali bychom, že nejproduktivnější hráč slezského celku bude přeci jen o něco aktivnější. Přikryl vyhrává na buly. Doležal. Vydarený. Pavlin. Doležal dostává přihrávku. Doležal zkusil jít sám, nakonec si to ale rozmyslel. Teď přihrává na Přikryla. Přikryl má stále Kotouč. Modré čáře René Vydarený, který se vydává dopředu. Povedlo přihrát na Přikryla Heřman. Tahle kombinace nakonec končí vyhozením Havířova. Do konce zápasu zbývá už pouze necelá minuta. Přikryl si teď dokázal obehrát Havířovskou sedma, dvacítku, tedy Kotalu. Ale Kotala šetří vteřiny. Vednář střílí. Jan Strmeň ten Kotouč vyrazil a poté ho odpálil ještě hokejku pryč. Hosté hrají v plném počtu. Martin Beránek v protiútoku. Dan Čišin ještě zkusil dorážet před brankou. Motor vítězí nad Havířovem po fantastickém výkonu ve druhé třetině 9-2. Viděli jsme dnes v Budvar aréně střeleckou exhibici ze strany domácího celku a získává velmi cenné 3 body, které znamenají, že se Motor o tom dnešní utkání posouvá na třetí příčku tabulky šance ligy a dostává se za Vsetín, se kterým bude mít českobudějovický Motor schodně 92 bodů. A to je situace velmi příznivá pro České Budějovice po té nevydařené pasáži Jihočechů, kterou jsme sledovali na přelomu roku. Těch gólů v dnešním utkání padlo celkem 11 a my si prohlížíme první gólovou situaci, která byla poměrně rychle po začátku první třetiny se trefil Lukáš Endál. Ještě v první třetině dokázali domácí brankový náskok navýšit zásluhou kapitána Zdeňka Kupláka, který se perfektně trefil z kruhu provazování. Thank you.
rychle se trefil při jedné z přesilovek Lukáš Jendál. Poté následovala perfektní přihrávka Karla Plášila na Codyho Bradleyho, který byl rovněž neomylný. Další využitá přeslovka pro motor byla tahle střela Davida Gilberta, která byla také přesná, jak švýcarské hodinky. Takhle elegantně řešil svou situaci Zdeněk Doležal, který se trefil David Gilbert, který teď tady v Budvar aréně baví fanoušky. Cody Bradley se také připsal dvě branky v tom dnešním utkání. Pak ale o sobě ještě dali vědět hosté. Tímhle golem při přeslovce 5-3 jste teď mohli vidět, jak byl Jan Strmeň trochu dezorientovaný. Tady svou situaci využil Martin Novák, zužitkoval takový zmatek, následoval povazování. No a Martin Novák byl i toho dalšího gólu, který věnoval Davidu Gilbertovi. Tady poslední gól Havířova v dnešním utkání. Střelil Radek Veselý. Máme za sebou střelecké hody v Budvar aréně. Motor se tedy posouvá na třetí příčku šance ligy. My vám odsud z Budvar arény děkujeme za pozornost a budeme se těšit na viděnou u některého z dalších hokejových přenosů.